dalšího skvělého na našem kanále pod názvem Výplata za 50 korun, hlavně výhra 100 000 korun, pojďme se střít vyhrát 100 000 korun. Nazdar holky a kluci, vítejte na kanálu, kde každý si hrává, já mám dnes nejlepší den mého života. Dneska jsme vyhráli 0 korun, děkuji všem za to, že se díváte a uvidíme se zítra. Ahoj.